Zdar bikeři, vidíte v novém videu. Dneska to bude special video, protože tady mám nový bike. Je to Propain Spindrift ale 4. Jsem strašně rád, že už můžu zase zpátky jezdit a můžu si zašredit. Teď si to v tomhle videu kompletně popíšem, co tam je, jak je to postavený a jak dlouho jsem to stavěl. Takže mám tady krásný tightly vepředu. Mám to seřízlý na 740 mm. Tady mám od Dead Grip gripy SLX a XCčka, je to trošku poladěný. Avšak dole mám Maguru, takže to jsou Shigury. Mám tady Foxinu 36 Elite Performance. Vzadu mám DVO Jade. DT Swissy 27,5 vepředu vzadu. Mám tady Husku, ta je od SRAMu, je to GX nový. A mám tady Raceface sedlovku, Burtek sedlovku, nebo sedlo. Je to fantastický. Takže bike jsem stavěl něco okolo 4 měsíců až 5. Původně to měla být stříbrná barva, ale nevyšlo to, protože neměli ji doskladněnou a už vyprchávala ta sleva, která tam měla být. Takže jsem skočil takhle u modrý. Jezdím teďka asi 14 dní na tom a zatím teda musím říct, že fakt jsem velice spokojený. No, teď jsem nabil helmu, půjdeme si trošku zajezdit, trošku to projet. Jsem tady na mý freeride endurový trati, kterou jsem si postavil a vykopal. Je takový narychlo udělaný, není to nějaký jako luxus, ale dá se tady dobře zablbnout. Mám to kousek za barákem, takže to je super. Jdeme to zkusit. Čekám polet. Tady mi to sklouzlo jak svině. To bolelo. Tak teď jsem se málem rozbil. Je to freerideák, takže podržet by to mělo všechno. Ty vole, tak to je šílený. Koukejte na to. Dobře zvohle.